jsem na cestě do Prahy. Dočítám tady třetí díl zradných mlh, to není. Temné vody, jo. Vždycky si nemůžu vzpomínat ten název. Ale to jsem chtěla říct. Včera jsme viděli s Marečkem film. Dívali jsme se spolu na nějak online. A já normálně jsem se znovu opět zamilovala do filmu. Myslím si, že naposledy se mi to stalo z The Fresh. Jo, Fresh. A dokonce tam ode mě padla i věta, to je lepší než Fresh. Jako nevím, asi možná na stejné úrovni, ale pan Božvěd byl tak skvěle zvrácený, zvrhlej, nechutný, boží film. A samozřejmě ano, zhrali jsme se s Marečkem na různých takových jako nedotáhlých věcech, tak. Ale pane bože, to bylo tak, tak dobrý. Nejspíš bude z toho záznam na YouTube, se střih tedy reakce. Se střih toho, jak se díváme na film a naše reakce teda, nebo spíš moje, protože Mareček ten film viděl už třikrát. Jsem udělal poprvé. Fakt skvělej, jmenuje se to Když jsem ten název říkala dneska Michalovi ráno, tak jsem ho řekla dobře a skoro i hned. A pal... No, tady, takhle. Saltburn. A já jsem se, že to je na to. To mám špinu. Ne. Já to vůbec neviděla. A mám fakt dlouho. Asi 5 let. No. Já to jdu dočíst, pak mi zbývá pár kousíků. Já už jsem v Praze a s kým pak tady jsem? S mangovým nápojem a pětka. Předějdeme na mangový nápoj. Ano, dáváme si tady dobrotu, tak to mám za chvilku za úkol ukázat. Mám tady vodu. Ale už jsme byli u Bětky doma, takže víme, jak to vypadá paní spisovatelky. No, jak to vypadá? A zahlídla jsem tam něco v její knihovnice. Něco, co možná odcizím. Ale varovala mě předtím. Ale varovala mě. No, uvidíte, potom vám to ukážu, jo? Ale teďka už chci to jídlo, takže prosím, prosím. Ještě tam není. Pane. Tak dobrou chuť. Děkuji. Němi, němi, já už jsem hotová, němi. Co je? Já vám tady musím ukázat hvězdu večera. A vlasy jsou můj úkom. Ano, ano. Ale jinak to spáchala sama, je to dobrý, je to dobrý. A moc si to sluší. Asi taky dobrý. Víš, co to je tady? To ne. A prosíme výherce. Nemáme to polu. Pane Kočiče, co budeme dělat? Kájo, máš to polu, koukaj. Stýnko, máš to. Tady je tombola. Tady je tombola. A mají tam kance? To doufám. A já? Jak jeho pořádnýho kance? Už půjde naše pára. Přesně pro tyhle chvíle jsem ráda, že natáčím, protože mít tady ty záběry lidí, který tak málo vídám, vlastně jednou za rok. A teď jsem je mohla konečně vidět takhle večer v plné parádě a jak jim to všem strašně sluší. Je to opravdu moje taková druhá rodina a nemůžu se dočkat, až bude zase leta a uvidíme se na 14 dní znovu. Těch 14 dní je málo prostě. Takže jsem se rozhodla, že letos
nima budu vídat víc. Takže pokud jste chtěli vidět sestavu tábora, tak tady. A byl to teda maturák barči, to jste asi už pochopili. Fakt, žeru, podívejte se, někdo by je nemiloval. A bylo to boží. Jako zjistila jsem, že jsem opravdu asi už postarší člověk. A už si nevadí být doma v teple. A plést si a háčkovat a být s rodinou, být do práce a být doma. Ne, bylo to jako fakt skvělý. Marže ten plest měla nádherný. Vlastně to byl můj první maturák, protože náš maturák nebyl maturitní ples. To bylo spíš takové setkání na konci, nebo ne, uprostřed. Ale s tím, že to bude končit, jo. Víme, o čem jsou maturáky. Já do teďka šel nekopit za bytkou, popil si kafe a nějaký proviant. No a nějaký čas ještě s ní strávím, ještě pokecáme, rozběrem včorejšek. A jako na to, že jsem šla spát o pěti, tak jsem sama vstala kolem 10. Takže dobrý. Není taková zima. Už jdu domů. Možná bych měla přerušit jízdu tohoto. Musím říct, že ty Marshall schodka jsou fakt paráda. Opravdu se vyplatily zase koupit. A ta čepice, kterou jsem se rozhodla, že nakonec tady tohle to nechám, což je tady ta barevná, co jsem pletla, tak je fakt úplně skvělá. Je boží. Tak jsem ráda, že asi můžu i fakt jako otestovat. Já jsem zase šla s tím kufrem a dělám zase bordel. Jdu si dát Starbucks, protože jsem dlouho neměla, to u nás taky není. A pojedu domů, už se těším a hlavně děcka. Úplně do pecku. Alžbětka měla na knihovně knížku jednu. No, nečekaně, že třeba knihovna. A já říkám, aha, to je Tolkien. Nebo Tolkien pro někoho. Co to je? To není to vydání z Mladé fronty, ne? A co to je? Ukaž. Já se podívám. Tak se dívám a Silmarillion. Ten, co já zháním tak strašně dlouho. Nikdo ho nemají. A když ho někdy mají, jako, že ho někdo prodává, tak fakt za dardu. V antikvártech nejde se skoro sehnat, prostě nikde. Tady to vydání, který strašně chci. A ona mě jenom říká, no já tady ty knížky mám asi dvě. A říkám, takže a dejte to si vezu domů a co budu číst už v vlaku. Opět šťastná a strašně děkuju, protože tyjo, to je prostě očkrtnutá poslední knížka, kterou jsem fakt jako opravdu chtěla, zhánila, protože jsem chtěla tehdy Tanec draky, to už mám. Chtěla jsem tehdy to první vydání v Hanfrpálu s těma bajkama Barda Bidliho a ještě ta třetí tam byla, jo, ta fantastická fantastický zvířata, jakože učebnice, tak ty mám taky už všechny tři a pro toho jsem prostě strašně chtěla. No a mám tady to vydání a jsem úplně šťastná, takže si dám hezky všechny k sobě a tady toho chci teďka přečíst a pak budu číst Keplera, i když jsem ho teda zháněla, že jsem si ho koupila dřív, že? Ale teďka prostě si chci přečíst něco o Tolkiena zase. Už mi to fakt chybí, něco takovýho. Je říká bytka útnějšího číst, ale fakt, fakt propracovanýho a skvělýho a něco, co miluju. Takže tak, no. Hej, a takhle mi to jako sluší. Takže já jdu. Jo, mě to neujde. Mám muffin ze Starbucksu. Kokosový, čokoládový kokosový, pane bože. Něm. Normálně vám musím říct, že na to, že jsem teda jako propařila noc, jo, když jsem tam teda ke konci spala, tak normálně moje pleť je úplně... Teď to jenom udržím. Pane bože, já se tak modlím, až zase nepřijde ten exém jako co nejdřív. Teď mám zase fázi, kde je to úplně boží, skvělý. Takže... jo, akorát ty mi trochu trpí. No ale jinak jsem chtěla říct, že jsem teda začala číst Silmarillion a jako jo, je to fakt těžký. Jména hnedka od začátku tam solí. Ale jako jsem šťastná, že se do toho konečně pouštím, protože... Říkáte Tolkien nebo Tolkien? To by mě fakt zajímalo.
No, to si půjdu asi muset spravit a já jsem před chvilku přišla, takže si tady jdu nachystat pití. Za chvilku si budu dávat i nějaké jídlo, protože jsem nestihla opitvat, normálně mám posunutý trošku čas. Ale jinak jako musím říct, že moje střevní potíže trošku pokračují a myslela jsem si, že to třeba jako vypálím, tak jsem to nevypálila, jo. Ale jak jsem měla navlněný ty vlasy, tak mám teďka dobrý cuik. Jo a teďka, myslím, že Žanta mě psala, to je moje kamarádka, jako už strašně jako dávné minulosti, když jsem ještě pracovala na diskotéce. A ona začala před pár lety sledovat moje videa a fakt mě krásně komentuje skoro každý video. A teď mě tam psala, že čím jí, jak mi narostly vlasy. Tak jsem se nad tím taky pozastavila, že jako mám fakt už dlouhý. No, tak musím odolat tomu ostříhání, protože vždycky, když už mám jako vlasy třeba pocať, tak to potom stříhám. No, ale vydržím. Jinak teďka právě na sobě nemám vůbec nic jakože z make-upu. Proč to takhle nemůže být pořád? Nechty bych si chtěla nechat udělat, až budu v Ústí, takže si to musím zavolat paní a budu se snažit chodit tam, abych je měla zase tak krásný. No nic víc vám asi předat nemám, no. Jsem chtěla říct to, že mám prostě dobrou plať konečně a že se nebudu jenom stěžovat, ale že se budu i pochvalovat. Tak jo. Té radosti. My jsme tady návštěvu z Brna. No. Se podívám, já jsem teďka lezla do jiného auta. Měla, jako asi to bylo úplně, no úplně stejný auto prostě. Kousek od sebe, no nevadí, ještě tam nikdo nebyl, nebo tak, ještě to by byl trpas. No nicméně, já jsem se docela dlouho teďka do vlogu neozvala, protože to bylo úplně takhle nasykaný. A přišlo mně, že úplně bojuju s časem, dokonce i po dlouhé době v pondělí nevyšlo video. Takže jako, no vtipný je, že teďka už mám nastříhaný jako na další týdny. Další dvě videa, takže teďka už to bylo jako v pohodě. Ale prostě teďka to nějak nevycházelo, no. Každopádně dneska jsem měla volno, měla jsem terapii hnedka brzo ráno. A využili jsme toho s Verčou, byli jsme spolu teďka na snídaní. A fakt jsem si dělala jako výborný chlebík s jarní pomazánkou v kavárně, která se jmenuje Dvorek. Myslím, že to je, teď jsem polemizovala nad tím, jestli je na Dvorku, ale myslím, že Dvorek, to je přímo jenom. Hrozně příjemný to tam je, i hrozně jako příjemný personál, krásný výběr, výborný kafe, takže jestli budete v Litomyšli, tak doporučuji, no náměstí je. No a to, ten chlebata jsme si dali na půl a bylo to úplně akorát s tím kafíčkem, fakt jako prostě jsem příjemně najezená, napitá všechno. No a dneska právě bych chtěla si dát dohromady nějaký věci, protože se blíží jarní jarmark u nás. A takže zase další nějaký trhy, kdybych mohla jako něco prodat, vyrobit na to přímo jako něco na ten trh. Podívat se i třeba, jo, že bych zase byla tady na kreativu, to myšlím, musím se na to podívat, jestli tam je nějakou přihlášku. No a mám vymýšlené nějaký věci, nějaký jako takový jarní kabelky, topy, vesty a naušnice, takže dneska chci dát dohromady materiál, co bych na to měla, neměla. Chci co nejméně toho objednávat, abych do toho nevrážela další peníze, ale využít právě to, co mám doma. Takže uvidím. Samozřejmě vám to tady budu tak nějak referovat. Jinak jsem poslouchala audioknížku. Teďka fakt se toho semlala jako tolik, že jsem vám toho tolik neřekla, ale chtěla jsem si něco poslechnout a jakož z Audiolibrix máme nastavený to, že jakmile já vypustím do světa recenzi, já tomu nechci moc říkat recenzi, ale ano, recenzi na Instagram, tak si píši o další audioknihy a já zatím mám jenom splněno na YouTube, což já jsem tohle hrozná, prostě na YouTube mi to jde jako rychle, jakože prostě pomalé to poslechnu a hned to natáčím, ale ten Instagram mě pokulhává. Já jsem tam si myslím docela dost aktivní, co se týče jako Insta Stories, ale jinak ne. A chtěla bych to letos změnit, protože jsem měla strašně v hlavě, že musím dodržovat jakýsi řád na tom Instagramu, aby to nějak vypadalo a teď jsem si říkala, že na to prdím. Samozřejmě chci, aby mě to furt ladilo tak nějak do těch barev, co mám, tak jak se mi to líbí, to určitě, ale už ne
nebudu mít tam takových kluků za pravidlo, co se tam jedno dávala, strašně mě to omezovalo. Takže to už tam mít nebudu a díky tomu si myslím, že bych mohla těch recenzí, těch věcí vypustit daleko víc. Protože mám i nějaký nápady, ale zdržovalo mě vždycky to, že jsem měla prostě nějaký přesvědčení v sobě, který jsem měla jenom já a nikoho jiného. To nezajímá. No, takže jsem si říkala, co bych si pustila za audioknížku a zjistila jsem už dávno zpátky, že knihy Dobrovský na svém YouTube kanále mají nějaký audioknížky a mají tam audioknihu Kořist, jo. Já tu knížku mám doma už dost dlouho, ale já jsem ji tehdy dostala jako recenzní výtisk. Už tehdy mě jako dost lákala, ale prostě jsem na tu knížku tak nějak i zapomněla. Děcka, tak napínavá knížka, která mě nutila to pořád pouštět a pouštět, že jsem ji poslechla snad za 2 dny i jako s přestávkama docela velkýma. Ale ona ta první část tam má myslím 5 hodin něco a druhá část 6 hodin něco. Opravdu dobře napsaný takový survivor horror thriller. Nevím, jestli by to někdo bral jako horor. Já třeba jako už asi jo bych řekla. Je to tady tahle ta knížka, no, jsem když tak dám. Ale je to teda kniha o tom, že se lidi snaží přežít v lese a honí je tam příšera a do toho je propletený vyšetřování, takže to odsejpá, protože vy vlastně pozorujete to, jak oni se snaží přežít v tom lese a potom pozorujete to, nebo posloucháte o tom, jak lidi se snaží vyřešit to, kam se ty lidi ztrácejí, protože nejsou jediní, přijdou už víc případů a samozřejmě to je nějaká ta zvěst o tom, co by se tam mohlo dít, uvažují o vrahovi, jestli teda těch vrahů není víc, nějaký masový sériový vrah, blablabla. Je tam toho fakt jako spoustu, je tam do toho zapletená i rodina těch obětí, fakt jako hodně, hodně zajímavá knížka. A na to teda napsala spisovatelka, která píše, myslím, ty hororové příběhy, já jsem od ní zatím četla předtím jenom tady tuhle knížku a z ní jsem nebyla úplně tak odvařená a říkala jsem tehdy, že si myslím, že byla totiž docela krátká na to, aby jako mě to víc získalo, ta kniha, ale byla jako dobře napsaná, jo? Že odsejpala, ona asi se mi to potvrdilo díky tomu téhle knížce, že píše opravdu poutavě, ne plicce a no, zkrátka dobře, jako mě ta spisovatelka baví, takže určitě dám další šanci nějakým mým knihám, myslím, že doma od ní ještě jednu mám, od knihy Dobrovský, takže bych se do ní mohla pustit. Ale nicméně jsem chtěla říct, že tady tuhle knížku doporučuji a pokud třeba nemáte tak čas na čtení, tak se vrhněte na tu audioknížku, jak říkám, je na YouTube knihy Dobrovský dostupná zadarmo, takže se tam můžete podívat, jsou tam ještě nějaký další audioknížky, myslím další snad 4. Jo, takže to bylo fakt super, to mě bavilo a zase mě to i nakoplo dál jako víc číst, mě vždycky ty audioknížky jako dost nakopnou. No a do toho teda čtu Silmarillion, já to nikdy nevím říct a teď si myslím, že jsem to řekla dobře a jsem asi tak na nějaké 70. straně a ona ta knížka jako má skoro snad 300 stran, ale snad posledních 130 stran jsou dodatky, jo, jména, mapy a nevím co všechno, je tam toho fakt šíleně moc. A ano, nečte se ta knížka moc teda lehce, protože to není žádný takový jako vyprávění jako dějový, ale opravdu se tam mluví o té historii, jak co vznikalo, že tady teda jako první nevzniklo světlo, ale hudba. Neopravdu je to hodně zajímavý a jsem strašně ráda, že už konečně jsem se do toho pustila, že to čtu, takže děkuji ti, Bětko. Protože já jsem sice tu knížku doma měla počinou od Martina, ale nevím, tak nějak jsem na ní i zapomněla, že ji doma mám docela dost dlouho a jo, takže jsem ráda, že jsem si na ní našla už konečně čas a potom se pustím do Stalkera, takže no, to je teďka dnešní plán, co bych chtěla si nějak nachystat teda ten materiál, vyzvednout Isťu, dneska má kroužek, ano, opět tady zmiňuji, že má kroužek, takže si to někoho povedí, tak pardon, ale jenom mi tady někdo nařkl, že bych měla soukromí dítěte více chránit, tak no, a to je asi všechno, no. Potom mám 2 dny v Ústí a mám tam domluvený nehty, protože vypadají takhle. Ale jsou fakt jako furt hezký, takže jsem ráda, že jsem se tam dokázala objednat, když tam budu na 2 dny zase v práci. No a dnešní terapie byla taky jako super,
dostala jsem pochvalu, to vždycky nerad tak jako říkám, protože ono to vyloženě není jako pochvala, ale prostě zvládla jsem nějaký situaci, který jsem dřív jako nezvládla, takže super i jako některý pracovní. Já bych o těch pracovních věcech třeba i ráda taky víc mluvila, ale mám takový trošku blok, protože nechci o tom zkrátka dobře mluvit takhle na internetu, co se děje a neděje. A říkala jsem si, že bych tady tyhle ty věci, co se týče práce, třeba i natočila a dala jenom na Hero Hero. No, tak bych aspoň věděla, kdo to vidí. Ale i tak prostě mám trošku obavy z toho o tom natačit. Tak mi můžete třeba napsat do komentářů, co si o tom myslíte, no. Protože zase jenom, nevím, tohle je takový jako u mě docela hodně ošemetný, no. Ale snažím se prostě posouvat v mým myšlení. Prostě já vždycky trpím různým syndromem méněcenosti a dožene mě to úplně pokaždé, v každé pomalé situaci a je to jenom o tom, jako co prostě v té hlavě mi jede. A taky jsou prostě díky tomu jako poslední dobou fakt hrozně vyčerpaná, protože mě ta hlava jede furt, kromě toho, když nespím, nebo ta, když spím, tak to mě ta hlava asi tak nefrčí, ale jinak je to úplně šílený. No nic, já jedu, už se tady 10 minut vykecávám a musím odsud odjet, protože mám parkovací lístek, jo, takže čau. No, já už se tady takhle lepidním v práci, už mám dávno konec, byla jsem na nechtech a tady jsem si donesla večeři, lomeno zítřejší oběd. A nechci mám teďka takovýhle. Nicméně jsem tady už dodělávala kabelku, která má tady takhle slunečnice, ale jdu jí párat, protože se mně to nelíbí a ten tvar, který jsem chtěla, aby to mělo, tak ho má spíš, když toho točím na ruby, takže to musím vymyslet nějak jinak. A samozřejmě tady tohle šití. Mě to asi zabije. A jinak jako je to krásný, no, ale ní. Tady jinak mám druhou verzi, takovou jemnější. A no, musím to nějak vymyslet. Tu látku tam jako určitě chci nechat, protože díky tomu je ta kabelka pevnější, no, ale já vůbec nevím, jak to udělat. Vždycky něco vymyslím a pak jako technicky je to pro mě hrozně těžký, protože vůbec s tím nemám zkušenost, to prostě vařím z vody, no. Tak uvidím. Jenom bych chtěla říct, že jsem ji dodělala, tak ji potom kážu víc blízka. Nevím, jestli tady toho budu prodávat, protože si říkám, že to je možná kousek, který by měl zůstat doma, ale uvidíme. Takže já vám si ukádám fotku, co jsem teďka viděla na internetu. A já to mám taky. A Michal tady otočil ruku, ale to nevadí, ale máš ji tam taky. To je tady, tady. Ne? No tak to já to tady nemám. Máš ji tam prostě. Tohle je strašidelný. Já se začínám bát, fakt. Je to tady hezký, já jsem nečekala, že tady prostě bude sníh, ale on tady fakt je. Vítám vás v Pimleru Plý. Jdeme do indické restaurace a my jsme tady teda proto hlavně, že vezeme Esterku na lyžařský výcvik na týden tady na Špilas. Ano, bude se učit lyžovat. Co jsem dávala minulý týden, že jsme byli v Litomyšli si sednout na randíčku, tak jsme právě šli půjčovat lyže, vybavení do special prodejny, kde prostě nám jako poradili, samozřejmě změřili, zvážili všechno. A na celou sezonu nám půjčili to vybavení za 1500, což je fakt hezký. No a protože nás vyšlo výhodněji a líp i odvést přímo na Špilas, nebo do Špilasu, jak se to říká? Do Špindlu, ne na Špilas, to je v Brně. Do Špilas, ježišmarja, teď to je. No tak co, no? Bo jsem si to vzal. Si mě chybí Špilas. Na Špindlu. Do Špindlu. Tak jsme jich semka odvezli, že se aspoň podíváme, že jo? Protože vlakem a takhle by nám to vycházelo skoro stejně. A kdyby jsme jeli do Prahy, protože vlastně oni vyjíždějí, ta skupinka z Prahy, tak by to vyšlo i časově a cenově taky úplně stejně, takže jsme si řekli, že uděláme výlet a já mám dneska volno, takže aspoň tak, no. Takže potom ukážeme tu
restauračku. Abych vás jenom uvedla do toho, jak se stalo, že Esterka jela na týden na Špendlo sama, bez nás. Bylo tomu tak, že jsem jednoho dne otevřela v práci zprávy a zjistila jsem, že je tady možnost lyžáku. Samozřejmě jsem se teda zeptala napřed Esterky, jestli by vůbec chtěla jet, protože být týden sama úplně bez nás, protože tábor sice tam taky týden byla, ale měla tam moji sestřenici a taky tam měla i nějaký lidi, který já znám, takže to bylo takový pro mě bezpečný. A teďka měla jít někam, kde vůbec nikoho nezná. Ona teda napřed jako váhala, ale pak jedno jasně ano, protože děti a taky se strašně těšila na to, že se bude učit lyžovat. Takže já jsem viděla, že tady toho bude v pohodě. Samozřejmě mohla by se seknout a třeba vůbec nechtěla. Když jsme jí předávali, tak byla trochu smutná, ale jenom viděla malou holčičku v autobuse, tak už frčela dovnitř. A to já jsem pak plakala, že ji tam necháváme celý týden, co jsme tak měli zprávy a fotky, jak si užila, moc to bavilo a určitě bude v lyžování pokračovat dál i tady u nás. A příští rok snad zase. Tak parkování na 3 hodiny za 200. Tady takhle všude jsou restauračky. A my už cítíme tu naši, protože naše je tady ta Jasmin Jasmins, nevím, jak se to přesně vyslovuje, ale indická restaurace, kde Michal udělal rezervačku. Čajníky, já mám limonádu a Esther má tady čičkovou polívku. Mňam? Já jsem se šla do pokoje. Máme tady další den, jo, já jsem včera už nic netočila, ale tady teda teďka jsme v IKEA. A vidím se konečně s mančou. Takže tady máme takové opáničko a potom půjdeme něco vybrat. V IKEA jsem dlouho nebyla a musíme koupit dvojitou garníž a ještě něco, takže... Tak mňam, mňam, mňam. Já mám dneska první den jako volna, fakt volna. A říkám Michalovi, víš co, zkusím. Já prostě fakt nebudu nic dělat. Fakt jako, já už si nepamatuju, kdy by se tohle stalo, že vlastně bych neměla nic naplánovaného, nikam bych nemusela jezdit, nešla bych do práce, nebyla by tady Esťa a Michal by byl v práci, jakož bych byla ty úplně sama. No a říkám, budu prostě jako spát, aniž by jako potřeba budík, samozřejmě jsem to probudila brzo ráno, protože už jsem zvykla. No ale se nějak mě tady probudilo něco u okna, tady někdo něco nakládá, dělá tady bordel. Takže první plán jsem věřil, ale teď přemýšlíme s tím, co si třeba budu číst, nebo co budu dělat. Nejradši bych třeba fakt jenom ležela a koukala do blba. Ne, udělám si nějaký plán. Prostě jak mi to nedá, začnu tady něco třeba uklízet nebo něco takového. Musím podívat z okna, co se tam děje. Tohle je prostě paráda. Už 3 hodiny. Takže jsem tomu odolávala. No, teďka jsem si vzala sluchátka a prostě budu na sluchátkách. Já to nevykašlu. Ale co teda bych chtěla dohnat, tak chci dohnat na focení různých fotek z knížek, co jsem přečetla a tak, protože chci si Instagramem trochu pohnout a tento týden bych s tím mohla pohnout i co se týče jako natáčení videí, dotočit toho spoustu video za rok 2023, to jaký byly Vánoce a tak. A je leden, konec ledna, já to vždycky vydávám tak v únoru, takže klasika. Jo, Razí, máš tady hračku, už si s ní nechceš hrát. Tady, dívej. No. Jelikož hrčení, frčení, govor pokračuje, tak já jsem se rozhodla, že tady dodělám druhou část kabelky. Mm-hmm. Tady mám ještě snídaně oběd, jo? Já jsem asi běřená, ano, oči se mě baví. Dopitý kafe, dopitý pití, musím si dělat pití. Každopádně toho dodělám a pak chci vymýšlet trošičku jinou techniku toho, jak tu kabelku udělat jako zdevnitř, protože já jsem like, takže to je opravdu hokus pokus.
Tady se mi to líbí třeba, jak to vypadá, ale já vám to ukážu zevnitř. Potřebuji vymyslet to, aby to vypadalo hezčejc. Je tady tohle teda ještě asi jako i předělám, ale každopádně by bylo lepší, kdyby tady toto bylo jako pod tou látkou, že? A to mě nedošlo, nenapadlo. Takže myslím si, že už mě to nepůjde ani jako předělat. I když vlastně možná by to šlo. Takže budu asi ještě párat a předělávat. Já si myslím, že tady tahle nitka by ani tak nevadila. Já jsem to původně, když jsem to dělala úplně poprvé, protože toho byl druhý pokus, udělala mé šedou nití a na to jsem pak nějak zapomněla, dělala jsem to tou zelenou. Takže to asi vypářu úplně celý. Co už. A udělám takhle to šedou, aby to bylo hezčí, no. Takže tohle ještě budu předělávat. Každopádně jsem si psala, co potřebuji nafotit za fotky na ten Instač, jo, abych teda měla nějaký přehled o tom, co chci dělat. No, takže, no dneska toho mám nakonec jako dost, no to, že jsem musí říkat, že vůbec nic budu dělat, jenom že mě to jako nebaví. Takže budu dělat jako to, co mě baví a takový ty věci, co mě ještě nebaví jako doma, tak dneska teda dělat nebudu. Jo, to je kompromis, takže jdu na to. Dneska venku začali dělat bordel trochu později, takže dobrý. Já teďka už jsme jako docela dost zhůru dlouho. Jo, to byla dobrá věta poskládaná. Udělala jsem to, že jsem konečně vyfotila fotky, co jsem potřebovala na dvě audioknížky, jedny knížky jako sérii. A potom teda jsem tam dala i nějakou random fotku a chci to nějak jako seskládat, abych to mohla potom postopat, jako jo. No a dneska jako mám ještě v plánu, že bych se možná mohla dát trošku jako do gala večer, protože můj obličej na tom teďka docela dobře, tím chci říct, že bych se prostě trošku namalovala. A natočila nějaký videa, což by bylo super, protože jak mám teď i zítra ještě volno a fakt jako nikam nemusím, což jako mi se pak nestalo tak středně. Já jsem z toho furt taková jako hrozně vývěná, překvapená, jo. Tak bych toho mohla natočit i víc. Zítra bych si chtěla koupit barvu v poličce a obarvit si vlasy. Takže jo, mohla bych mít jako nový hezký vlasy na video, ale to je jedno. Já vidím ty malovky, tak mě vají jak smutno. A teď jsme dostávali od ní zprávu, že teda je na sebe opatraná, takže jako ne, že by se úplně jako bála, ale je na sebe prostě opatrnější, ale že tam prý už jde vidět pokrok, jezdí s jedním instruktorem a když tak semka dám fotku, doufám, že to nikoho nepohorší zase, že semka dávám jako Estu, která jde jako vidět, jo. Ale jako jde vidět, že je spokojená, protože to je její úsměv spokojenosti, takže super. A no, jo, prý jako se i krásně tehdy ten první večer představila a něco o sobě řekla, tak je to takový krásný, ale už se na ní těším prostě už. Je to prvé úterý a je tam až do soboty. No, šílený. Každopádně jsem chtěla říct, že včera jsem se začala dívat na Lupina. Dodělávala jsem kabelku, kterou vám během dneška i ukážu. A jako s výsledkem jsem fakt jako spokojená. Dneska bych chtěla dodělat další, co mám udělanou, už skoro hotovou. A potom bych chtěla udělat ještě nějaký barvy. Jo, s tím, že tady ty kytkové bych jich chtěla udělat asi tak 5. A potom třeba vymyslet i nějaký jinačí vzor. Jako to nejsou jenom kytky samozřejmě, ale jsou to projekty na jaro. Já protože jsem říkala, že budu taky zase na nějakých trách a tak, takže ať tam mám jako jarní věci, že jo. No a pak mám v plánu samozřejmě dělat ještě něco jiného jarního. Začala jsem se dívat, jsem chtěla říct na Lupina, docela dost mě to chytlo, až jsem si jako na začátku říkala, že mě to asi nebude bavit, ale jo. Baví, takže super. Akorát Michal říkal, no, že je lepší se na to fakt jako prostě vyloženě dívat. A jsem tam se přepínat i do té francouzštiny, protože ten herec je prostě boží. No, já jsem teda se snažila víc na to dívat, než jenom tvořit, což se mi povedlo, ale už jsem se to nepřepínala. Tak jsem říkala, že říkala, už jsou v druhé sérii, tak bych si mohla nějaký ty úseky pustit ve francouzštině. Protože ono stojí za to, jako dávat to do původního znění, že jo, neposlouchat to jenom dabovaný, tady ty věci. Třeba se odbornice fakt ráda, že jsem viděla v původním znění, když jako ono to nadabovaný prostě není, ale i tak, i kdyby to bylo, tak jo, tady ty věci je dobrý pouštět si, jako třeba Fresh jsem taky viděla, že jo, v angličtině. Takže
No. Jo, to je asi všechno. Teď si půjdu dělat kafičko, nějaký jídlo. Protože i když jsem dlouho vzoru, tak jsem jako kolikrát nemám ráno hnedka chuť na normální jídlo, třeba jenom na nějaký jako drobnosti. A dneska jsem se tady nedala vůbec nic, a jak jsem tady už fotila, tak už mě začínalo fakt být blbě od hladu, takže si musím vzít prášky, co tady si musím brát. A jo, to je tak nějak všechno. Říkala jsem si, že bych mohla i zkusit dát stream během tady tohoto týdne, tak uvidím, třeba se poštěstí. No, tak já jsem si tady udělala snídaní, oběd, a dělala jsem mi kafíčko. Tady se dívám na jednu rodinu, nevím, jestli se na to třeba díváte taky, ale já to fakt mám ráda, baví mě to. Nachystaný popcorn, ano. Teď jsem chtěla ukázat, že vlastně nalepení látky k té kabelce, vám to ukážu, jak jako je ten proces, jo. Tak používám tady tohle lepidlo a je fakt dobrý. Jenom teda jako, jak říkám, jak jsem lajka, prostě to tak nějak jako zkouším, jak to bude lepší. Tak samozřejmě ten vnitřek tady už jste asi viděli, jsem se, že to ukazovala. Tady vypadá ta druhá, udělala jsem tady ořádek víc, takže je větší, je hezky, pohodlně se tam vyjde i ten velký telefon, takže to asi budu dělat jenom takhle větší, ale ukážu vám to teda vevnitř. Tada. Myslím si, že to vypadá o dost líp začištěněji. A tady vlastně to budu předělávat. Pokusím se to teda předělat. Nechám si to až asi na poslední. Ester, co se tady nejvíc samozřejmě líbí, tady ta růžová, ale já bych ji chtěla nechat, nebo možná si ji teda nechám sobě. Ale tady tohle si asi nechám, protože já jsem vlastně dodělávala s přízí, který mě zbyly tady na té druhé straně. Tohle se mi teda fakt jako strašně líbí, jak je ten přechod tady, tahle dýňová je úplně nádherná. Ale mě už to nevyzbylo na druhou stranu, takže tady je to takhle oranžový. A jako jo, tak je to zajímavý, jo, ale nevím, no. Ale každopádně tady tyhle ty zipy různý mám barevný, takže semka budu chtít dávat tady tu hnědou, si myslím, že krásně k sobě ladí. A chtěla bych teda udělat ještě nějaký s kytkama, nějakým jsem bych i řekla jako s hnědým základem a tak, že musím vybrat z těch přízí, co mám dole. Takže tak, no. Tohle je teda progres s těma kabelkama. A už někdo psal, jako, kolik za to budu chtít, no. Já prostě nevím. Já tady v tomhle vůbec nevím, jakože kolik to má stát. Tak jo, to jsou teda ty kabelky zatím. Potom ukážu, že tady tu.